Ahoj, je mi 31 a mám za sebou svoje poprvé. A protože nejsem sobec, tak se s váma o to podělím, jaké to bylo. Stalo se to tak rychle, ani nevím jak, a už jsem v ruce držel letenky. Plus dvě extra zavazadla navíc, takže vyházet na plynové kartuše, zabalit si do příručního zavazadla veškerou elektroniku, baterie, nechat to všechno zabalit, projít přes celní kontrolu, všechno bylo v pohodě. Jenom před letadlem jsem si uvědomil, že mám furt u sebe ještě Coca-Colu, kterou jsem myslel, že mi někde po cestě seberou. Tak jsem uvažoval, že bych ji nechal v té uličce před tím letadlem, což by ale mohlo způsobit poplach z neznámé látky, takže jsem to radši přenesl až na polubu. Start zrychlení nějak zrychle a zbesile. Pak jsme stoupali nahoru, až na ty chvilky, kdy jsme se zhoupili dolů. Letošky přijmem poprvé, samozřejmě museli minout moji řadu s jídlem a pitím, no to jsem si nenechal líbit, takže jsem zachránil své spolucestující před umřením na hlad a na žízeň. V jednu chvíli, když se letadlo naklonilo, jsem viděl jasné bílé světlo. No co to bylo? No, byl to měsíc úplňků, jenom jsem ho poprvé v životě viděl ze zhora. Cesta byla v pohodě, přistání taky v klidu, no netleskal jsem. Na to jsem našel jiný expert, tomu to vydrželo asi 3 tlesknutí, potom se cítil tak trapně, že přestal taky. A co se letadlo zastavilo, všichni se vyhrnuli k tomu východu, jako kdyby vzadu hořelo, no nehořelo. Nechápu kam, tak spěchali na terminál k odbavení, nás potom zavezlo nějaké maličké metro. A všechno v pohodě, našel jsem si svoje zavazadla, už byla půlnoc, takže jsem noc strávil tady v hale na lavičce. Je tady pitná voda, čisté záchody, rychlý internet, všude elektrické zásuvky. Chvilkama jsem tady připadal jak Tom Hanks z filmu Terminál. Jenomže ten z toho letiště ven nemohl a já jo. Takže teďka mizím ven poznávat Koreu. Vy si klikněte na YouTube, ať odbíráte moje videa, časem mi tam bude přibývat. Takže ještě se mrkněte, jak to tady vypadá. Mějte se hezky a já se zase ozvu. Čau, čau. Mm-hmm.